Zkusím, protože nejsi zapojený v soutěži, tak... Ty vole, je to tady! Puuu! Roža to dokázal. Taneční bonus. Počkej! To co bylo za kouzlo tohle? Kamo, to co je za... To je... Tak já to zase... Jsem nejlepší hráč automatu na planetě! Dělejte fotky, dávejte to na Facebook. To nebyl Big Vinat červenýho trpaslíka. Ty vole. Hotovo. Ty vole, máme tady 50x. Hotovo. Hotovo. Ty vole. A je to tam? Let's go! O, prosím. Melouny. Sedu. Ty vole, 4 melouny. To dobrý. To je dobrý, ne? To je dobrý chat, ne? Yes. No to Frank by trefil víc. To je rasista a homofob. Ty vole. Pojď! Modrý! Ty vole. Yes. Fialový. Růžový. O, zelený. Yes. Zelený. Kalichy, kali. Kalichy, kou, zelený, yeah. Zelený. Zelený a žlutý. O, červený a žlutý. Ty vole, a je to tady. Lipsík. A je, je. Právě přišlo více stojit u raku. Je to, počkej, čet, já jsem to slyšel, pasko se napil. Napil.